Ahoj, tady Korejmach má pro vás video o změně cizího kouzla, případně o odvrácení kletby nebo případně o nějaké prevenci proti ušknutí kletbě, zaklínání, zařeknutí a začarování. Použiji 4 formule v tomto videu a 3 z nich jsou v angličtině, takže vám je napíšu dolů pod video. Nechávám je v angličtině proto, jelikož v angličtině se rýmují, takže můžou mít větší důraz, jelikož, jak říká John Gord, aby se zaklel slovem svým, zaklínadlem nechtě rým, takže můžou mít větší kadenci skrz ten rytmus, větší úhos a větší vůli, takže je právě nechávám v angličtině, ale napíšu vám je dolů pod video, pokud anglicky neumíte. Takže první z nich je změna cizího kouzla tedy. Použijete k tomu stříbrnou stužku a nůž nebo nůžky. Na tuto stužku uděláte 2 uzlíky, z nichž jeden reprezentuje vás a druhý reprezentuje čarodějnici nebo osobu, která na vás vyslala dané kouzlo či danou magii. A poté tuto stužku přestřihnete mezi danými 2 uzlíky a odříkáte. From you to me, this spell I break, this was not right for you to make. Its path I will abruptly end, and back to you, the spell I send. Což znamená, že kouzlo od tebe ke mně ruším, respektive lámu, a nebylo od tebe správné jej vyslat. Jeho cestu striktně ukončím a pošlu dané kouzlo tobě zpátky. A další je kouzlo, které jsem vytvořila sama a je opět v angličtině, takže pro ty z vás, kdo naopak umí perfektně anglicky a našli by v něm něco podivného, tak si o tom můžeme popsat dole v komentářích, jelikož samozřejmě nejsem rodilý mluvčí. Každopádně moje kouzlo pro odeslání nebo zrcadlení nějaké magie, která ke mně přichází a nelíbí se mi, zní: So what you've sent to me by mighty law of tree, I'm sending back to thee, and so mote it be. Takže to, co jsi mi poslala, ti se zákonem 3, s trojným zákonem, posílám zpátky a tak se staň. Takže je to trošku založené na vikanských principech, ale i na některých obecných principech čarodějnic. Dále tady mám jedno česky přeložené varující kouzlo. A toto česky přeložené kouzlo jsem přeložila já osobně, a to z knížky Wicca Handbook. A je to tedy volný překlad. Mělo by se jednat o preventivní ochranu, která zní: Krev zčerná a tělo zbarví se do modra. Budu tě proklínat, donutíš-li mne k tomu. Levou rukou a nečistým jídlem budu proklínat tvé oči, budu proklínat tvé lži. Budu svolávat mor lží. Krev zčernala a tělo modrá, zlo ode mě a zpět k tobě. Moje duše je čistá a tvá v ohni. Pošpinil ses a rozlítil čarodějnice, lháři. Takže i když by toto podle Wicca Handbook měla být preventivní ochrana, tak to zní docela drsně, takže spíš je to varující kouzlo v případě, že už se něco odehrálo z mého úhlu pohledu. A pak tady mám ještě jedno kouzlo, které jsem přesvědčená, že jsem objevila na Facebooku. Jelikož těchto zaříkadel ochranných a navracejících kouzla existuje obrovské množství, takže jsem se rozhodla, že vám jedno z nich ještě uvedu. I'm a witch, this you will see. If you start a war with me, when attacked, I won't run. Not all witches harm none. I won't hide, I will fight. I'll show you all my might. Best take heed of this dirty, or I'll get you, my pretty. Takže toto je, řekla bych, že to je vysloveně takový americký styl způsobu zaklínání. A jedná se o to, že osoba je čarodějnicí, čemuž se útočník, řekněme, poučí, pokud s ní začne válku. A když
je na ní veden útok, tak neutíká, jelikož ne všechny čarodějnice se řídí právě zákonem 3 nebo zákonem neubližování ostatním nebo nemanipulování s cizí vůlí. Neschová se, bude bojovat a ukáže veškerou svoji vůli a sílu a velikost. A tento člověk, který by měl zanechat určitých špinavostí, nebo ho tato čarodějnice dostane. A na závěr ho vlastně nazývá My Pretty, jakoby někoho, kdo je někdo trošičku níže postavený než daná čarodějnice, nebo má z toho takový jako, jak to říct, má z toho takový dojem, že ta čarodějnice, na kterou je veden útok, má větší sílu. Snaží se tím, si myslím, toto říci. Ještě tady mám jedno kouzlo, které není tedy rýmované, ale jsou v něm uvedené byliny, které můžete použít při právě varujících kouzlech nebo při odrážení kouzla. Takže vám ho uvedu ještě také, když jsem to původně neměla v plánu. If negativity is sent your way, no need to spend your day in rage. Burn sandalwood, hyssop, rue or sage. Ring your bell and send it whence it came. Což je zaklínadlo od S. Reynolds. A předpokládám, že jsem ho taky našla někde na Facebooku nebo na internetu. Každopádně je zajímavé v tom, že právě tady doporučuje vlastně santalové dřevo, šalvěj a další 2 rostliny, které si teďko nejsem jistá, hyssop a rue. A zazvonit zvonečkem. Vlastně to doporučuje postup, jakým se vydat, co můžete vykonat pro to, abyste vlastně odvrátili nějaké prokletí, kletbu nebo zaříkání, které by vám mělo přinést nějakou újmu. Takže to jsou varující kouzla a kouzla, která by měla zabránit tomu, aby se vás dotklo nebo dále dotýkalo kouzlo vyslané od někoho dalšího a budu se těšit příště.